Věda života. Tak se jmenuje kniha rozhovoru s profesorem Jiřím Drahošem, kterou právě vydalo nakladatelství Akademia. Tahle ta kniha totiž dokazuje věc, kterou se snad trochu schováváme, kterou si odmítáme přiznat. A to, že v této zemi jsou lidé naprosto normální a přitom naprosto vynikající. Lidé, kteří jsou skutečnou elitou a přitom nemají, jak se říká, panské manýry. Kmotrem knihy se stal profesor Zahradník. Já myslím, že to bude mít odezvu větší než jaká kniha tohoto typu, a to proto, že autor a nakladatel nekličkují. Jdou přimočat za svým cílem, a to srozumitelným způsobem. Takže kdyby byl náboženský založen, tak by se řekl, Bůh žehnej tomuto dítě.